co jsem to pro boha vychoval za dceru. Ten mobil já ji asi brzo seberu. To pokud bude dál fotit tyhle fotky, fotím já snad něco, kde mám jen svoje spotky. Filtry, retuš a fake smile, všichni tomu dvojklik dají. Stačí se jen odhalit a každý kluk mi musí svůj lék okamžitě navalit. S odvážnýma fotkama jsem ale opatrná, posílám je jenom na snap přítelovi z Brna. Když nemáš v ruce mobil, si holka obyčejná, jako ale zapneš, tak jsi zcela jiná. Já jsem selfie bitch, to je moje selfie bitch. A pokud nejsi rich, tak jdi ode mě pryč. Můj domov je na Facebooku, Snapchatu a Insta. Tím, že jsem já ta nejlepší, si buď holka jistá. Všechno mi je značkový, fotky dělám libový. Nacpu tam 100 hashtagů a všichni mě hned milují. Prosím tě, vzpamatuj se, volá babička. Prej našla na Facebooku tvoje selfiečka. Jsi na nich podle ní celá odhalená. A tvrdí, že už je viděla půlka Brna. Screenshot, rozchod, odplata na fotce, žádný kaťata. Já byla vlastně nahatá, to je hanba na to tata. Věděla jsem, že ten Brňák bude pěkný zmetek. Tátu v pohár trpělivosti už asi přetek. Měl jsem ti ten mobil vzít hnedka na začátku. Slyším říkat každou svoji kamarádku, že jsem selfie bitch, to je moje selfie bitch. A pokud nejsi rich, tak jdi ode mě pryč. Můj domov je na Facebooku, Snapchatu a Insta. Tím, že jsem já ta nejlepší, si buď holka jistá. Má víc lajků nežli já, ta fotka je příšerná. Já na rozdíl od tebe mám důstojnost až do nebe.